Nechcete se k telefonu chovat jako v rukavičkách? Nebo hledáte dárek pro někoho, kdo dává mobilu pořádně zabrat? Pak vás zajímají odolné telefony. A ty nejlepší podle naší redakce jsme pro vás vybrali v tomhletom videu. Výběr začínáme letošní novinkou, která je navíc zástupcem léty ošlehaného výrobce a jeho série X-Cover. Nejnovější přírůstek v podobě modelu X-Cover 7 má poměrně klasický design s pogumovaným tělem. Mobil se chlubí nejenom certifikací IP68, ale i vojenským standardem MIL-STD 810G. Co to v praxi znamená? Měl by bez úhony přežít pád z 1,5 metrové výšky nebo 30-minutový pobyt metr pod vodní hladinou. Nijak jej však nerozhází ani prašné prostředí. IPS display s 6,6 palci nepotěší jenom 60Hz obnovací frekvence, ale pro náročné bude podstatné, že jej chrání sklíčko Gorilla Glass Victus Plus a reaguje na mokré prsty i rukavice. Výkonově je na tom telefon spíš průměrně, nabízí ku příkladu 6GB RAM a 128GB úložiště. Prostředí má pod palcem současný Android 14 i nejnovější nadstavba One UI 6.1. Velkou výhodou je dlouhá softwarová podpora, Samsung totiž slibuje 7 let. Ve výbavě nechybí 5G či NFC, vystačit si musíte s jedním hlavním foťákem, který je ale z 50 megapixely velice slušný. Slabší je výdrž kvůli baterii o kapacitě 4050 mAh. Na druhou stranu je baterie uživatelsky vyměnitelná, takže můžete mít připravenou i náhradní. Za zhruba 8000 korun tak dostanete obstojně vybavený mobil, který vydrží i méně šetrné zacházení. Partnerem videa je Mobil Pohotovost, kde na nový smartphone získáte prodlouženou 3letou záruku zcela zdarma. Dárek v hodnotě několika tisíc na vás čeká při koupi nového iPhoneu, Samsungu, Xiaomi, Motorola a Poco. Smartphony se zárukou 3 roky koupíte přímo na mp.cz nebo na kterékoliv ze 13 prodejen Mobil Pohotovosti. Specialitou mezi skutečně odolnými telefony je Du GS Mini, který je nejkompaktnějším telefonem na trhu. Je dokonce menší než iPhone 13 mini. Přesto se jedná o plnohodnotné chytré zařízení a navíc vysoce odolné podle IP69 i MIL-STD 810. Mobilu tak nevadí voda, prach, horko, mrazy ani pády. Malé rozměry jsou samozřejmě vykoupeny displejem, který má 4,5 palce. Na něm se například již poměrně obtížně zadávají texty. Má ovšem i sekundární displej na zádech. Jde o jednoduchý číselný panel, který vám prozradí stav baterie, čas, datum, vlhko vzduchu a aktuální teplotu. Prostým pohledem tak zjistíte podstatné informace a nemusíte rozsvěcet celý telefon. Na druhou stranu displej neslouží k notifikacím, což je trochu škoda. Celkem slušně je na tom novinka i po stránce výkonu. Nasazen je Helio G99 od Mediateku společně s 8GB ramkou. Velmi potěší 256GB interní paměť, která je navíc rozšířitelná až 2TB paměťovkou. Slot je hybridní, což znamená, že pokud paměťovku nevyužijete, můžete v telefonu provozovat dvě nanosim. I malý telefon může dobře fotit. Díky 50-megapixelovému hlavnímu snímači má solidní předpoklady. Sekundární objektiv je již pouze 2-megapixelový a slouží pro makrosnímky. Ve výbavě nechybí podpora NFC a LTE, naopak musíte zapomenout na 5G, což je malinko u mobilu za 6000 korun škoda. Stejně tak, že prostředí není dokonale přeloženo do češtiny. Zaujaly vás dva displeje, ale přeci jenom potřebujete telefon běžné velikosti? I pro vás má Duji alternativu v podobě novinky zvané S200 5G. Na první pohled je zřejmé, že jde o telefon s opravdu vysokou odolností. Počítat pak můžete se stupni krytí IP68, IP69K, navrch pak s certifikací MIL-STD 810H. Zaskočit vás může tloušťka 16 mm nebo hmotnost 365 gramů. Ale vše má svůj důvod. Baterie disponuje kapacitou 10 100 mAh, což představuje zhruba dvojnásobek oproti běžným telefonům. Čelní straně dominuje 6,72 palcový AMOLED display, avšak další najdete ještě na zádech. A to konkrétně 1,32 palcový kruhový AMOLED, který zobrazuje nejenom čas, ale taky stav nabíjení, notifikace a lze jej uživatelsky upravit. Sekundární displej je obklopen foťáky. Za zmínku stojí hlavní 100 megapixelový snímač a následně 20 megapixelový objektiv s nočním viděním.
S ohledem na cenu kolem 9,5 tisíce korun někoho může zklamat spíše průměrný chipset Dimensity 7050, avšak chuť může spravit 256 GB úložiště a podpora až 2 terabajtových paměťovek. Spolehnout se můžete na podporu NFC či sítí 5G, jak je u moderního telefonu standardem. A na závěr dnešního výběru jsme se nechali telefony, které sice většinou neodolají pádu, ale zvýšená odolnost jim není cizí. V první řadě jde o letošní Xperia 10 6, která má poměrně kompaktní tělo a nízkou hmotnost. Snadno se tak nosí v kapse a nepřekáží. Díky rozměrům se i snadno ovládá 6,1 palcový OLED displej a mobilu nevadí prach ani voda, a to díky certifikaci IP68. Výkonu nemá telefon na rozdávání, neboť je nasazen Snapdragon 6 generace 1. 128 GB úložiště možná nebude stačit všem, ale výhodou je, že do telefonu můžete ještě vložit i paměťovku, což dnes u telefonu nebývá obvyklé. To mimochodem platí i pro přítomnost 3,5 mm jacku sloužícího k připojení sluchátek. Nezapomíná se však ani na současné trendy a mobil si poradí s e-simkami. Baterie s kapacitou 5000 mAh se chlubí běžnou dvoudenní výdrží, což je jasným plusem. Xperia má taky povedené prostředí se slušnou softwarovou podporou. Počítat můžete i s dobrými foťáky, mezi kterými však letos trochu nepochopitelně chybí teleobjektiv. Cena se pohybuje pod hranicí 8000 korun, za ně obdržíte komplexně vybavený přístroj se zvýšenou odolností. Vše tentokrát zakončíme nejnovějším iPhonem 16 Pro od Apple. Ani ten, stejně jako Xperia, není odolný vůči pádům či extrémním vlivům okolí. Na druhou stranu však zcela odolá prachu a má výrazně zvýšenou odolnost proti vodě. Vydrží totiž v hloubce 6 metrů po dobu půl hodiny, což je výrazně více než je obvykle. Disponuje kvalitním 6,3-palcovým OLED displejem se 120 Hz, výkonným chipsetem Apple A18 Pro nebo skvělou sestavou 3 zadních foťáků. Předpřipravená je taky Apple Intelligence, která by na jaře už měla být funkční i u nás. Telefon má i stereo repráky a bezdrátové magnetické nabíjení. Smířit se však musíte s pomalým drátovým nabíjením, velkým průstřelem v displeji a vysokou cenou s ohledem na základu nevelkou 128 GB interní paměť. A to byly všechny telefony z dnešního výběru. Pokud jsme podle vás nějaký vynechali, tak nám určitě dejte vědět v komentářích. Pro více informací pak jako vždycky zaměřte do popisu videa a já se na vás budu těšit zase příště. Tak ahoj!